No, každý měl svý, tam ten byl s protidánům byl těžší na koncentraci, ale naštěstí přece jenom klukům to tam napadalo, dali spoustu branek, takže teoreticky, když to blbě řeknu, tak kdyby náhodou tam něco propadlo, tak se nic moc nedělo. Když to tady celý zápas to bylo, dá se říct, 1-0, 2-0, každá branka by je mohla nějak svým způsobem nakopnout a bylo to nebezpečné. No. A po fyzické stránce určitě tenhle zápas jsem docela, možná to je vidět na obličeji, jsem červený jak ty drezy. Ale jo, byli důrazní, měli hodně střel a jelikož byli silní v našem obraném pásmu, i přesto, že jsme hráli výborně, tak tam muselo být, hodně se musel bruslit a to ubírá ty síly.